Takže čau, vás vítám u nového videa. Dneska si zopakujeme jednu starou sérii na tady tom kanále. A to je porovnávání dynů. Jo, a mimochodem tady ten kanál je teď můj druhý kanál, Studio Nice, ten neexistuje, takže co se dá dělat, ale i tak se pokusím mít nějakou tématiku spojenou se Studiem Nice. Budeme tentokrát porovnávat dinosaury 4 na 1, protože no, ty posledních pár videí ze Studia Nice se mi úplně nelíbí, ale každopádně budeme porovnávat Iguanodona, Ankylosaura, Austroraptora a Acrocanthosaura. Jo, a můžeme jít na to. Takže začneme s rozměry. Je ovšem diskutabilní, jestli by ve souboji byly výhodnější větší rozměry, ale při tom souboji až na nějaký výjimky by byla i větší jako délka dinosaura výhodná. Ale stejně by se dalo započítat to, že čím větší je dinosaurus, tak tím větší je šance, že se toho další dinosaurus lekne a prostě nebude útočit. Takže Acrocanthosaurus, jelikož byl skoro velký jako T-Rex, tak největší, který ho našli, měl 12,5 metru, ovšem normálně se pohybovali kolem 12 metrů. Ankylosaurus měl něco kolem 6 metrů. Deinonychus měl něco kolem 3,5 metru. Ale ku podivu největší je Iguanodon. Má 13 metrů, to je jako literární T-Rex. Proč je všude znázorňován pomalu menší než jak raptor. Tady to kolo každopádně dávám bod Iguanodonovi a půl bod Acrocanthosaurovi, protože když je Iguanodon větší, tak jako Acrocanthosaurus byl nějak o metr či půl metru menší, takže by bylo blbý mu dát mu za to nedat žádný bod. Další porovnávání je na váze. A Acrocanthosaurus měl 4 tuny, už má o dost víc, a to, že je mnohem menší, tak to je Ankylosaurus, což se možná dalo čekat podle toho, že to je prostě tank, ale potom je Iguanodon, který měl 4,9 tun. A potom je tady Deinonychus, který má 100 kilo. Nejdřív jsem uvažoval, jestli je váha pro boj nějak jako taktická, jestli to je nějaká výhoda v boji, ale jenom pár sekund, protože potom mi došlo, že Ankylosaurus je nějak založený na tom, že je prostě tank a to je jeho obranný mechanismus, takže prostě bod pro Ankylosaura. Takže další je rychlost, což je upřímně asi každému jako jasný, kdo vyhraje, ale tak aspoň budete zásobovaný faktama a budete mu potom moct tím flexit, jo. Takže Acrocanthosaurus mohl běhat až 32 km za hodinu, což je upřímně celkem dost, čekal bych míň. Další je Ankylosaurus, který mohl běhat neskutečných 4 km za hodinu. I tak bych ho čekal pomalejší, ale žádná sláva to teda není. A Iguanodon běžel 20 km za hodinu, což Iguanodon je pomalejší než Acrocanthosaurus. Co se děje s mým životem? WTF? A ten nejrychlejší, jak už vám to asi došlo, tak je Deinonychus, který mohl běhat 40 km za hodinu. Takže další je stisk dinosaura. A z tady toho vynecháme Iguanodona a Ankylosaura. Jako přiznávám, že od Ankylosaura bych úplně kousnout nechtěl, ale není to úplně užitečný boj s tím zobáčkem, takže jo, jdeme na to. Takže Acrocanthosaurus má 8300 newtonů, což není úplně dost, čekal bych víc, ale pořád má víc než Deinonychus, který má 4100 newtonů, newtonový stisk.
Takže jo, tady dávám bod Acrocanthosaurus. OK, takže teď je výbava. Začneme Acrocanthosaurem, který má zuby přizpůsobený k boji, ale jelikož neměl úplně největší konkurenci, tak právě takže on se nemohl tolik vyvinout k tomu, aby byl silný jako podobný dinosauři jeho rozměrů. Každopádně má plachtu na zádech, která je o dost menší než ta Spinosaurová, ale dokáže s ní nejspíš líp plavat a jsou jeho rozměry něco větší, takže šance, že odláká svého nepřítele. Má taky drápy, což úplně v boji nepomůže, ale nějaký stránky mi řekly, že tak nějak prostě mohl používat v boji. Jinak už nic moc nemá Acrocanthosaurus. Další je Ankylosaurus. Ten může nabídnout kladivo na ocasu, který na vás klidně použije, a jeho pancíř, který je prakticky neprůrazný. A jedině jak byste ho mohli zabít, je, že ho otočíte prostě na záda. Takže prostě je těžký ho, chápete. Další je Deinonychus. Deinonychus, protože raptor, tak má typický raptorovitý dráp na zadních končetinách. A jinak žil ve smečkách, takže i kvůli tomu, že je raptor, tak má drobnější raptorovitou postavu. Má zuby, které jsou přizpůsobený k trhání masa a má taky hodně ostrý dráp. Iguanodon, co se týče výbavy, nemá toho tolik se to nabídnout, ale má ostny na rukou, se kterým by mohla zrichtovat i takovýho Deinonycha, ale jinak třeba proti Ankylosaurovi nemá absolutně co dělat. Jinak nic nemá, takže prostě hlídl. Takže body bych rozřadil podle toho, jak by si navzájem udělali, něco s jejím vybavením. Takže Ankylosaurus by byl schopný usadit hodně seriózní úder všem dinosaurům, takže tomu bych dal bod. Acrocanthosaurus, tak ten s jeho výbavou je schopný doslova až na Ankylosaura všechny v pohodě zničit, takže mu taky dávám jeden bod. Deinonychus, tak ten s jeho výbavou si zaslouží půl bodu. A vzhledem k tomu, že Iguanodon taky není úplně k zahození, tak mu taky dávám půl bodu. OK, agilita. I když se to může zdát, že to je jenom prostě free bod pro Deinonycha, tak oproti různým dinosaurům, hlavně teda proti Ankylovi, když se agilní, tak je dobrý, prostě v boji vám to přidává až v nějakých případech sakra velkou výhodu, tudíž tady si Deinonychus zaslouží bod. Tak a jako poslední jsou prostě výhody, které nemůžou být v nějakém bodu zahrnutý, takže jo, jdeme na to. Acrocanthosaurus je postavou celkově mnohem silnější než ostatní. Prostě je silný, takže jo. Potom je Ankylosaurus, ten prostě, když natáhne ocas a rozjebá vám s tím kolenou, tak už nevstanete. To je solidní důvod. Plus ještě má posranej pancíř. Doslova, kdybyste do něj vystřelili, tak byste mu nic neprovedli. A to je v boji nesmírná výhoda. Musel byste ho v hodně alternativním případě obrátit na zem a to prostě ho roztrhat, což je prostě i tak strašně náročný. Jo, takže za tady to se minimálně zaslouží 2 body. Potom je tady Deinonychus. Celkově, jak je malej, mrštnej, tak prostě je dobrý. Come on. A Iguanodon, ten nemá žádnou special schopnost.